Pri príležitosti 15. výročia vzniku Prešovskej univerzity v Prešove zorganizovala katedra marketingu a medzinárodného obchodu Fakulty manažmentu Prešovskej univerzity v Prešove pod záštitou a odbornou garanciou dekana Fakulty manažmentu Prešovskej univerzity v Prešove profesora inžiniera doktora Roberta Štefka prednášku s názvom Tomáš Baťa podnikateľský príklad. Študentom prednášal riaditeľ nadácie Tomáša Baťu v Zlíne inžinier Pavel Veleu. Já jsem do Prešova přijel moc rád na pozvání katedry managementu, marketingu a mezinárodních vztahů, která společně s celou univerzitou oslavuje 15 let. A to pozvání pro mě bylo taky částečně výzvou, protože na Slovensku často nevystupuju a myslím si, že to, o čem budu povídat, zaujme určitě i studenty v Prešově. Čo podľa vás je najdôležitejšie, aby si zobrali z vašej prednášky? Ja si myslím, že to sú 4 slova. Slušnosť, pracovitosť, zodpovednosť a nejaká aspoň malá ambice. Tyto veci sa celou tou prednáškou prolínali a věřím tomu, že když lidi budú slušní, že sa bude daleko líp dařit. Takže on zistil, že 5% lidí na svete je pouze dobře umíte. Jednoduchý podnikatelský plán. Můžete obouvat celý svět. A to bylo pro Baťu typické. Jo, dívat se dál za hranice, než jenom pro ten zlý malý. Praxe je strašně důležitá věc a cítím, že na dnešním fóru to i na studentech bylo poznat, že zajímají věci, které jsou z praxe a školy mají tohoto obrovský deficit. Takže myslím si, že sféra hospodářská by se měla tím začít taky zabývat. Já vím, že všichni na tom pracují, ale zatím se to příliš nedaří. A bez praxe těch výsledků bude strašně málo. Já vždycky používám to Baťovo heslo, vědomosti můžeme člověku dát, ale zkušenosti si musí vydobít sám. A pokud ten mladý člověk tu šanci nemá si ty vědomosti někde nebo ty zkušenosti někde nabrat, tak je to potom špatně. A ty zkušenosti, tu praxi může nabrat jenom ve firmách, nikde jinde. V závere prednášky sa dostali k slovu aj študenti, ktorí položili množstvo zaujímavých otázok. Jednou bola otázka, aké topánky nosíte. Baťa! Pokud univerzita bude mít zájem mě znova pozvat, rád pro jiné ročníky, další ročníky přijedu znova o něčem takovém popovídat. A pan profesor Štefko mě pozval také na konferenci, kterou mezinárodní konferenci, kterou letos organizujete, tak předpokládám, že když to časově vyjde, že se tady zase ukážu.